mimo klasického kurzového live sázení a kasína, tady přibylo i live kasíno, který dneska nás bude zajímat, kde má betáno dva stoly na blackjack a jednu ruletu. Vždycky tady vlevo dole máte napsané částky, za kterou minimálně a maximálně můžete sázet. Takže tady ten stůl na blackjack je od kila do 50 litrů sázky, tady ten druhý je od 2 kila do 100 litrů sázky a na ruletě můžete sázet od 10 koruny do 90 litrů. A jdeme na to, hele, první věc dneska, co jsem si řekl, že zkusíme, je, že půjdeme trošku inkognito. Což znamená, že my tady teďka skočíme na ruletu, kámo, a já se tam půjdu přejmenovat, protože oni už mě tady znají, no já už jsem tady MMAčko, kámo, je tady jenom týkají ty krupiérky a krupiéři, tak jsem si řekl, že dneska začneme tak, že se přejmenuju sakramensky a půjdeme pěkně na inkognitko, aby nikdo nevěděl, že to jsme my, že to je MMAčko, rozumíš? A jelikož na blackjacku tam to je stůl jenom pro nějakých 8 lidí nebo 10 lidí, a tam ten nick je vidět hnedka, takže vlétneme na ruletu, kde to je unlimited, kde může být kolik chce v sázejících a tam o tom nebudou mít takový přehled. Takže vlétneme na ruletu, tam se přejmenujeme a půjdeme to zničit na karty. Dneska chat, nebudu MMAčko, ale dneska budu Jarmil Pažitka. Dneska budu Jarmil Pažitka a jak největší Jarmil si tady chci jít zahrát sakramensky. Takže uložit a vrátit se. A teď nikdo neví, že jsme to my, protože to nejvíc inkognito světa díla. Schovali jsme se za pažitku, tím pádem, co je za pažitkou, to není vidět, sakra. Kdybys nevěděl náhodou. Jo, takže teď už můžeme odsaď odejít. A jak největší pažitkáři můžeme vlétnout na ty karty. Já chci jaký kartu, kámo, a mě to zase přestřelí. Mě zase přestřelí. Karta. Přes. Zlatý automaty, bráško. 16 minut tady, to je horší jak bonus Joker. Matyasi, jsi horší jak bonus Joker, normálně. Je to možné tohle? No, tak jdeme na poslední okrádačku. Panenko Maria. Čáko Čechyňa, dor, ahoj. Dobrá, pane, tohle bude moje poslední hra. Protože už tady vidím kartovací karty, to znamená, že po celé hře budu míchat karty. Máme pátou, to ti vyšlo úplně krásně, bráško. Jo, Belze úplně to tam napálil, ne? Ten si věří teďka, hej. Milo tady bere dva stoly. Má tři káčka, kámo. Ty kráso. Belze hubíčku, třináctka. Zas patnáct, kámo. Ježišmarja, já nevím, co mám dělat vždycky. Ach jo. Kartu. 16. Mě to zase přestřelí, když vemu kartu určitě. Máte přes, tady máte 20. Kámo mu píše, kámo opravdu nemocně nechceš si lehnout, kámo šel bych mega rád. Bohužel nemůžem. Nejde to, když jsem v práci, že jo. To je sice pravda, ale kámo, pro toho zaměstnavatele je tak tady tvůj výkon úplně jako, nevím, no, nevím. Hej, máte o jedno přes, Jir má 20, hráče máme ty vole, tak na Jarmila nám to neletá, jako když jsem byl Arašídek, když jsem byl sladký Arašídek MMAčko, tak jako to bylo o dost lepší, no. Sorry, jako, a jdeme se podívat na druhý stůl, co tam máme, jestli tam je nějaká jako pretínka. Zdravím Jarmil Pažitka. Zdravím Jarmil Pažitka, nazdárek Alžbětko, nazdárek, to víš, že jo. Tak hele, já tady dám jednu jen tak od boka. Pojď s Jarmilkem dát partíčku, Alžbětko. Doufám, že budeš lepší jak vedle, Matyásek. 12, jo. Jestli tam dáš desítku, ty Alžbětko jedna. Jestli ty tam dáš tu desítku. No 18, no asi mi lehce postavil se, no. Takže budeš mi víc, ale. 16 a přestřel. Tak u Alžbětky nám to bude sypat. To je hustý. Jo! To si piš jako nic řídkýho já nechci, já jedu jedině v hustotě. Alžbětko. Která je vaše oblíbená?
Moje oblíbená postavička. Thor. Hromovládce. No jasně, to je jako... Si musíte pořídit kladivo. Stopořený kladivo, nebo co řekla? Můžete mě s tím bouchnout po hlavě, aby... Se stopořeným kladivem tě mám bouchnout po hlavě, Alžbětko. To počkej, ale to ještě není po desáté, Alžbětko, co to tady rozjíždíme? Pažitka je vaše příjmení. Pažitka je moje příjmení? Ne, já se cítím jako pažitka. Tak čerstvý. To by bylo vtipné příjmení. Cítím tak fresh jak jahoda, Alžbětko. Fresh jak jahoda, chápeš? Mě bolí v krku, takže nebudu moc mluvit a budu mluvit celkem potichu. Jestli vám to vadí nebo něco, tak se moc omlouvám, ale strašně mě bolí krk a hlava. V pohodě, šéfe. Je mi to líto. Hlavně, když něco vyhrajem. 15, kámo. Hnedka mě takhle poděláš na začátek. Jarmil neví teďka. Jarmil je na váškách. Jarmil to riskne. Stačí vyhrát. Kartu chcete. Máte 19. No, Jarmil stojí, bráško. Jarmil chce vyhrát. Buď jako Jarmil. Jarmil má 12. Jarmil má přes. Gratuluju vám k výhře. Matyásku, ty ses nám uzdravil. On se nám uzdravil, ten chlapec. A BJ, pojď. Yes! Popoj, BJ, do naší kapsičky. Nebudeš tam i ESO. Matyasi, nech toho. Nekaž mi to. Já mám BJ, kámo. Tak mi to neskaž. To neuděláš prostě. Uma, to tě vyléčím, jako jestli mi tohle to uděláš, kámo. Stojíte. Jirma, 15. No. Gratuluju, vyhrál. No. Pomeru 3 ku 2. No. Jirma, přes. Oba dva. Jazz, bráško. Co? No, ale máme postranní sásku chycenou, panenko Maria, nice. Máme dvě postranní sásky chycený a máme tady 20. Pěkný kámo, teďka nevím, jestli to neskusit rozdělit, ale asi budu dávat 100 žárčoveče. Dáme jistotku. Dáme jistotku. A přes. Nevadí, stejně pěkná hra. Stejně pěkná hra, máme tady litříček vin. To je hodně pěkný, největší brutalita dnešního večera. Tak. Kámo, a teď tam jsou dvě sedmičky, teď bychom měli ten postranní bet, pane bože. Hele, já když to rozdělím, tak to vsadím ale 800, ne? Škoda, že ji nemáte vsazenou. No, no, teď to říkám, ale zbytko. Mě úplně čteš normálně, myšlenky, ne, asi. Jsi už bude propojena. Čáko, Denísek. Kámo, já to zkusím, no, to zkusím. Ty vole, 800, ježišmarja, to znovu je pro souložení. Tak na první ruce máme 9 a na druhé máme 14, tak jak bude vaše další rozhodnutí? Ty krása, prosím, prosím, Alžbětko, po jedno tref. Chci prohrát obor. 11. A desítku. Tak se rozhodnete na 11. Na 11 se rozhodnu pro desítku. A co uděláš? 21, paráda, tady máte 14, tak se rozhodnete na 14, zdravím nového hráče. Taky zariskujem, pojď. Sedmičku, dáme 2x21. Karta a 20, taky dobrý. Oh. Alžbětko. Oh yeah, vítám tě do bandice, dračičko. Co pak to tady máme, 16 kýlek vin, máme tady troječku. Nam, cukrárna u Alžbětky. Hezka, hezka. Gratuluji k fleši. 15 na první pozici, jak se rozhodnete dál. Stojíte na 15, tady máte 13, tak bude vaše další. Máme aspoň postraní, no i když to je jenom 120. Karta, nyní máte 20. Ještě kdybychom k tomu trefili něco, no. Dobře, 7. 13 plus stojíš. Jaká bude vaše další volba? To se mi líbí. Na 13 se mi stojí teda. Ty krásno, máš taky 13 a ze 4 kare dokonce. 14. Ty krásno, tak se to tam je ryzají.
Pojď ještě jednu. Ještě jednu dej. Karta a jste přes. Škoda. 11 karta, 21 paráda, 18 na 6. pozici. Tak, 20 máme na pozici číslo 7. Další máme černou 17, číslo tak stačí, že jo, to je jasný. Liché, liché, z druhého tužtu a stoupce. Sousedí jsou po celu 2, tak, 25. Dealer má 20, děkuji za hru. Takže puša 120, jo. Dámy a pánové, nyní vám potvrdím hru, zamíchám karty a snad budete mít větší. Tak aspoň něco, no, tak musíme prostě počkat na tom druhém stole a nevsadím tady tu sázku, že jo, tam jde na ty postraní minimálně 40. Pokud vám nechci čekat, tak můžete jít na Blackjack 2, anebo klidně na ruletu.